No, takže ahoj, já jsem, z minulého videa, než jsme ho smazali, tak jsem, to už víme, a tady to je. Přece pejsek 502. No, dobře. Ale drž hubu. Tak, a co jsme si tady pro vás připravili? Připravili jsme si pro vás tady Beyblady. He, taky to komentuj, ty vole, do prdele. Já mám taky, hele, takovýhleho Beyblada, kterýho jsme stvořili. Tady to jsou moje součástky. A já jsem si půjčil teda... To je super, tady to točí. Jo, ano, moment. Teďka bychom mohli něco udělat, nějakou změnu, takže za chvíli se uvidíme. Takže ahoj, jsme se zase vrátili a omlouváme se předem za tady to a ještě za střih, díky. A tady je střecha. Autíčko jsme museli použít z lega, protože by to jinak nestálo a nám se to nechtělo držet. A jdeme na to. No, ty si byl línej to držet. A moment, mimochodem. Tě zabiju. Tak jdeme na to. Počkej, ne, mimochodem. Artutíku. Počkej, musím dát nohu. Artutíku bez noh. Mimochodem, Záchrana. Mimochodem, my víme, že to je Artutíku, jenže mi tomu druháci říkali Artutíku. Ale to je strašně jaký debil by řekl Artutíku. Přesně tak. Takže jdeme na to. Ještě jeho. Artutíku. Artutíku. Ale ne. A ještě tady k jeho mini paňáčky. Tak jdeme na to. 3, 2, 1. let it to teďka. No, takže no, tak pojď. Neprohlížej ti do prdele ten časák. Počkej, no to je zezadu nějak udělaný. No tak můžeme. 3, 2, 1, Larry. Tohle bude zajímavý boj. Já nechci prohrát. Yes, vyhrál jsem, tak budeme se ho spát. Hele, já to stopnu a ukážu vám hnedka, vám ukážu moji sbírku. Jo? Vůbec to stopnu. Ne. Tak, jsme tady zpátky a jak jsme vám slíbili, tak to hnedka ukážeme. A pardon, omlouváme se za tamto, že se stalo něco špatného. Že je to omylem, když jsme to střihli, tak jsme to zase zapnuli. Takže špatné. Hele, já jsem něco zjistil. To není R2D2, ale R4P17. Jo, tak hele. Kamino. Ty ukazuj. Dobře, takže tady první Beyblade bude tenhle šulin, nevím jak se jmenuje. Dobře, to mě spadlo. Já si to asi na Twitchi. Možná já. Já si to stejně nebudu učit. Jsem ve škole. Počkejte. Tak to zatím střihni, já tu kartičku najdu. Takže jsme tady zpátky, já jsem si to nacvičil. A první Beyblade je Tygr. Ten tygr říkal tady kolega. Ten tygr, byla to je pitomý jména. Dobře, ale tak. No, tak co jsi chtěla říct? No, už nic, už to hodím do prdele. Tak jo. Další Beyblade. Tenhle Beyblade, ten je takový divnej. Koukněte, dám třeba příklad. Kdyby tady ten byl takhle dva a každý se točil jinak, tak tady takhle by ho mohl tenhle zachytit a takhle úplně roztočit na jiný směr a takže by smětěz by byl tenhle. Jo, ten je dobrý. No, tak... Ale ještě jsme se k němu nedostali. No, takže ho hodím do prdele. Ty ho tam vrát, ne?
Do prdele už tohle máš, do prdele. Jmenuje se přece to 2 v 1 Beyblade. Oheň a voda. Aha, no tak tady vám ho kolega představil. Já Ukaž takhle, ne? já, Takhle vypadá. já to sám nevěděl. Vidíte, je trošku už rozbitý tady. Ale je to jedno, to je jedno. Prostě se dobře točí. Klaval. Jo, tak. Další Beyblade, to je... Jade Jupiter. Vypadá takhle, ten odznáček. Potom vám ho můžeme ukázat v boji, nebo vlastně rovnou teď. Kolego, vem si to a zkusíme to bojit. Třeba proti tomuhle Ne, proti tomuhle, který už... Ne, moment. Tohle. Jo. Beru si tohle. Toho na začátku. A moment. A aby to bylo trošičku speciálnější, tak dáme doprostřed. Počkat momentíček. Chviličku strpení. R4P17. Jo! Ty vole. Tak, jdeme na to. Toho rozdrtíme na 3, 2, 1, Jedna. Larry! Do prdele, jo. A tohle bylo takový špatně, protože já jsem tam omylem dal prst, takže bez tohle R4P17 to hodím do prdele. R2D2. To není R2D2, tohle do To je prdele. R2D2. Počkat, kamera. Ty jsi snad šulin, vole. Kolikrát ti mám říkat? Tam jsem to Musíme hodil. nastavit kameru, já to střihnu. Tak jo, teďka už moc tu střechu určitě nebudete vidět. Možná. Budeme se snažit, No, tak já Aby- si neuvidíte. aby to nespadlo. Dobře. Když tak to zase střihneme. Omlouváme se za to. Ale to je jedno. Takže Teďka jdeme znova. dál. Jdeme Moment, tady k toho ještě, protože já jsem omylem do toho dal minulé prsta. proti tomu. Vem si! Ano, vem si ho. Takže jdeme na to. Larry! Vidíte, Můj telefon! Vidíte, je to úplná sračka. Úplná sračka je to. řekni jeho jméno přece, ne? Je to Jade Jupiter, je to strašná sračka, takže proto ji házím do prdele. Ale mám aspoň do sbírky. Do sbírky toho hajzla, který se točí jako Tak, sračka. Teďka jsme si jistý, že vám představíme tohodle. Ten se přece jmenuje Tady, Phantom Orion. Vidíte? Jestli chcete, tak bychom vám ho mohli ukázat v boji. Co myslíš, kolego? s kým? Já nevím, s nějakým šulinem, ten, co pod prohrává. Tak jo. Tak už tam tady jasný, tady tohle vezmu. Vezmeme tady k toho teda, který byl v minulém boji. Jade Jupiter, myslím. Jo, je to Jade Jupiter. Kostička. A mimochodem, R2D2, když je to R4, 17.